Tady je TV Twix, co? Tvoj to. A nevím. Dneska prskovat tenhle se vypadá, tak a jsme tady lidi, musíme být potichu, protože se tady tady říkalo, že ten duch tady, co se dá Vojty, tady straší. Myslím, že tam za tou cestou je jeho mrtvola. Pojďme na to. Oběsil se na stromě, debila. A říkám, že se oběsil na stromě neznamená, že nespadl dolů. A tak jsme se společně s Vojtou vypravili na dlouhou cestu najít mrtvolu souseda. Bylo to namáhavé a děsivé. Tady to fungovalo, já jsem vždycky tady tudy zrovna šla a vždycky jsem tady z toho zesrala. Ale já si myslím, že ten strom teď asi nenajdeme, ale je tady prej bunkr. Támhle někde je někde. No, to spíš jsou nějaký klacky. Jo. A tak jsme se vydali hledat ten onen opuštěný bunkr do té doby, dokud jsme ho nenašli. Trouhelník! Támhle upalovali mrtvoly lidi! Pičo, nesjeb. Co to bylo? Já to teda nevím. No tady už asi nic není, vole. A protože jsme dál už nic neviděli, rozhodli jsme se najít ten strom, kde se onen soused oběsil. Když strom vybereme? Já ne, na jakém stromě to bylo přímo, ale nějaký... Tamhle. Ne, tady to nebylo, on to bylo za tím až. Ale čum tamhle, víš, jak velký ten les, tam mám pocit, že tam něco je. V tom lese. Když se odbudeme až večer. No a tady je ten strom. Tady je ten strom, tamhle. A teď si tu kameru na to. To je... Ty znamenají, že jste oběsil a oni ho tak označili, aby tam nikdo nechodil. Přesně tak. Ale Vojto, podívej se, co tady je. No to nekecej, Denny, co to je? Běž. To je děsivý. Ty vole, asi ten duch nám něco říká. Vojto, tam někdo stojí. Vařím, pičo, tam je kuře na pánce. Já jsem si tady vždycky jako děcko hrála. Ještěrka! Tam jsou nabarvený stromy. No to je teda bubák. A vrátíme se. Tak jsme se začali vracet. Během toho, co jsme se vraceli, jsme v dáli uviděli, jaký toč si obydlí. Říkali jsme si, proč se tam nepodívat a možná se tam i domluvíme s duchem a řekne nám víc, co máme dělat a jak ho najít. Tamhle lidi je nějaká stavba děsivá. Ty jsou šipky. Tady. Šišky čekaj. Šipky! Tam. Tudy. Duch nám říká, že máme jít tudy. No co to bylo? To tam duch. Lidi, co budeme dělat? Musím za to co nenechají dostat, že jo, Vojto? Ano. Jo, nedám, ale prokletej. Tamhle něco je, kamo. Jo, tam to vidím. Tam, musíme tam. Já přiblížím. Tam potom myslíme tam. Když jsme uviděli to místo, věděli jsme, že se tam musíme vydat a tak jsme tam šli. A jdeme vyvolávat duchy. Lidi, tak tohle je děsivý, teď mi právě volá. Je tady s náma nikdo? Tedy alespoň ne v takové formě, jak si možná představujete. Jako jazykový model nemám fyzické tělo a nemohu být přítomen ve stejném smyslu jako vy. Co tím myslíte, když říkáte, že je tady s námi nikdo? To bylo crazy lidi, jako... Ty vole, ten duch nám odpovídá. Chceš nás zabít? Jako jazykový model nemám schopnost ublížit vám nebo komukoli jinému. Jsi žena nebo muž? Yes. Ne, to je divný.
A teď trochu seriózně, když jsme tady natáčeli tady to povídání s duchem, ve skutečnosti tam, kde jsme to natáčeli, se ten borec fakt oběsil, takže to, že jsme tam slyšeli nějaký zvuky, asi něco znamenalo. Jo, je to creepy. Kolik je vás tu? As an AI language model, I'm a single instance. Píču, ale. Ty vole. Máme zbraně. Já mám jenom vapo. A nůž. Dobrý. Lidi, viděli jste to, Bigfooťák sám! Fotí! Chce podívat lidi, vidíte to? Co je to tam za osobu? Lidi, vidíte tam tu osobu? Pojď, to je novák! Vidíš ty zuby? Vidíte ty zuby? Ty špinavý zuby. Vidíte toho psa? Je tam skinwalker. A to vždycky, když hodím svýho psa, ty vole, to je světlo, to je zajímavý. Okay, lidi, jdeme dál. Potom o tom zážitku asi už někdy se ne... Vždycky, když mi natáčíš, tak mi točíš prděl. A potom o tom zážitku asi už nebudu spát. Fotky. Posraní a pochcaní jsme pokračovali v cestě hledání ducha. Dal nám tolik znamení, že vůbec netuším, jestli se vůbec vrátíme domů. Vojto, měl jsem tě rád. Musíš zavřít oči a neposlouchat, musíš na nás nemají. Přesně. Když já je nevidím, tak oni nevidí mě. Medvídek po krfame, slyšel jsem se. Ne, to bude dlouhý. To prodal taky na eBay? Jo, berem pak domů. Počkej, to mě natáčit, protože to věděl. Hele, pojď. Píš to. Tady je kus sekery, lidi. Čo, já tady jsem nějaký syfilis. No, na toho určitě ne. Proč? Já tam nejdu, vole. Já taky ne. To bojím. Jako asi nebudeme jako dovnitř, ale spíš jako, vole, jako chápeš, jako, že to spadne. Však to je nový, ale... No, to si víš, co sebe, víš, Už mi to tady dělá ta mysle, to bylo šukávala a stav to. no. Je to úplně vyvrakovaný. Má nahoře nějaká televize. No. Fakt tam nikdo není. Haló! Se jenom natočíme, jo. Tohle děcka nedělejte. Tohle děcka nedělejte. Kámo, máš to king like dick. Když se nám něco jdu říct. Pohřebiště. Přesně tak. No, co bychom dělali, kdybychom tady fakt nepřetřeli z kola, zavolali bychom třeba fízle. Asi jo, kámo. Ale musel by někdo jít k té cestě, že jo? Se to ukázalo. Jo, hej. To asi... Hele, tady je bota! I myslíš, že to je tvého souseda, když se zabil, tak je ještě takhle botu? Ale jo, to má být pro auto, to má být... Jo, je to jeho bota. Tam jenom bapo. Já to musím najít Jak? Předtím, než se dozvíte, jestli opravdu Vojta našel své vapo, pojďme se podívat na jeden vtipný záběr. Já se budu blížit, mimochodem, jak se vypadá. Lidi, tohleto je posed, kde pan soused Novák chodil se koukat na žirafy. Já pak neslezu, kam se budu dostala výše. No, zavolal to ty? Hasiče? Jak to budete v prděl, kámo? Koho zaneš? Ty vole, dobrý. Já jsem se pak rozmrdila koleno. Jo. Dobrý. Žiješ? Jo. To byla mrdka, vole, au. Jo, je tady. Potom, co jsme našli, Vojtovo vapo, jsme se vraceli zpátky domů. Ale stalo se něco
strašného. To je můj druhý problém. Já zachraňuji stromečky. Ano. Máš vapu. Tohle je náš Niagarský vodopád. Velký. Ty vole, to je obrovský. Ale vole, zde nejde. Jsme se zase ztratili. Co to? No já tam nejdu a podívej se na tu svini. To je musela. To je triliaktor, myslím, že se Pterodaktyl. Pterodaktyl. BDSM. Prostě aby tam byl každý jeden záběr a každá ukázka toho, jak jsme se domlouvali. Rovnáme v cestě, musíme to obejít. Denise, že se mě točit už! Hej, jsme se ztratili! Nepřestanu, je tady s náma duch. Ty máš ducha máme kunde. Já mám v sobě jenom Tylera. Tamhle něco je, Vojto. Jdeme tam. Nevím. Co to je? Tady se dával pan soused. Pojď tudy. Já to mi platí málo. Jaký to je? To bylo šílený, museli jsme utéct před duchem. Jsme Tady někde. taky baráku. Pálí? Ne. To ono něco pojede, vole, ono to svítí zelená. Lidi, takhle jsme duchovi. A už jdeme zpátky k našemu autu. Je to pro satana. Netoč mi, vodu, to máš utráš. Lidi, tohle to bylo fakt crazy jako. Viděli jsme ducha. Bohužel Vojta přejel vlak. Nemůže tady se mnou. Já myslím, že potom a to dnešku je. Vojto, do prdele, schovej se! Já myslím, že po dnešku asi budu srát, ty vole, i v noci. A to je všechno, lidi. Tak čau.